Jdem na to. To je zase mapa tohle. Pojď na mě z boku. To je fakt hotovo. Čedeme. Dolů, dolů. Pojď, pojďte a elitky, paráda. Bacha, to jsou, mají mezi sebou ten. Jo. No, já si nemůžu vzpomenout. Ty řetězy, tak bacha no. Kosti, mají mezi sebou kosti. To nejsou kosti, jsou řetězy, ty tla víš, jak vypadá kost. No vím, jako ty zvykle dělá. Můžeš tak se posun vždycky za mě. Dobře. Tak, tak, tam stůj. Můžeš stát kousek od nás, jako to healuje dost daleko. Tak, no to je vončo. To healuje v dostatečných vzdálenostech. A my to držíme hodně v šachu. A vidíš, že teďka ty elitky padají úplně jiným stylem. Ne? To je někde jinde. A to nám zase dalo mapu pítla jak na Antole. Pojďme hoši. Když říkáš zaberte, zaberte, tak já se snažím, říkám tvrdý, já vlastně nedávám damage. To je o damage jenom teďka, no. Ale jako o ničím jiným to není. Pítá, jdu blbě. Blbě jdu, blbě jdu. Zahrajte nahoru, nahoru. A když to půjde, tak normálně bych prosvištěl až do další mapy. To je katastrofa mapa. A mám tady nahoře. Máme, výborně. Nevím, co tam všechno je za efekty, bacha, je tam frozen. Ale to myslím, že midi vydrží. Arkáne, elektřina, health link, dobrý. Ty normálně jsme dáme všechno. Když tak, když někdo umře, tak když tak píšte třeba, když vždyckrát umřete, když jsme si toho nevšimli, tak to píšte třeba kolik máte, třeba 10 nebo 5 stačí, abych věděl kolik vteřin, jestli má cenu vás resovat nebo ne. Tak. Tak, tady jsem taky nachystal. Tak, tady je další taková menší grupička, tady se pojďte zahrát, já jdu dál. Já se tady objedu zase dokola klasicky. Paráda, paráda. Takhle to má vypadat, jo, to je ono. Dobrý, tak kudy pravá? A spodek. Spodní. Hobby, kámo, spodní taky ne. Úplně zpátky. Ta tyto mapy nenávidím, kámo, to vždycky než proběhne. To je dál, ale nejde. Nějak se mě rozbíjí myš, kámo. Normálně. No, neposlouchá myš moc. Máš výborně. Mám a naberu toho víc, počkej. Naber to celý nahoru a já to potáhnu na střed. Ke mně. Ach, paráda, dotáhl jsem to na střed. Ještě označuju pro jistotu, dotáhnu jsem ten zbytek. To krásně laguje, je? Klasika. Asi toho je moc na tom serveru už na ně. No, počítám s tím, že tam dneska bude hrozně online lidí. Jako na 6C, na 6C 720 her, když jsem došel v práci. Hovno. 720 her na 6C portmentu, všichni téměř jakože ty... Jakože podle mě nekrové, spíš si myslím, protože jako na co by tam chodili lidi. Jdu pro health globy. Aha, dal jsem si vařit kukuřici, tyhle už to začíná předvíkat. Na co půjdem dále, když jsou už skoro dole? Na co půjdeš dále? Jo, nejsou dole, jdem. Už to vidím dál. Strašně dlouho to trvá, hoši, to už musí padnout. Musí to zabrat. Tak jdi pro tu kukuřici, já tady za chvilku podržím a musí to odhodit. Aspoň doufám, že je podržím teda. Tu, já to jenom slumil. Tady jsou elitky na mě. A zrovna ty elitky, které se blbě kontějí. Takže to tady stáhnu, to asi úplně po nějakých dalších. A mám další, už je vezmu. Tak, tady jsou další. A ještě jdu pro toho jednou nahoře. A tady je. A už jsou tady oba paky. Jedny jsou shieldři, ale to myslím, že by neměl být problém.
Ještě, ale pojďme trošku s tím damagem, pojďme, zaberte. Víte, vždycky, pojďme, přidejte si tak 2 miliony a půjde to. A ne, to tam oni damagují dobře, jako jo, ale ty elitky nám stojí, jakože všecko padne strašně rychle, že tam máme Lucina, ale tam musí zabrat a damageovat oba furt, celou dobu, je to prostě lítá. Tak, tady už ten kraj padl, tak zaber to. Tak, tady taky, a ještě si zbývá od každého jeden, dva. Počítám, že ten první týden 14 dní všichni budou hodit ty leaderboardy, viď? Ještě myslím, že všichni budou hrát ty nektra. První elitky dole, je teda ještě ten zbytek tady. Já jdu pozhánět další grupu a pilony. Ne, ty nám moc nám utíkají. To je na dlouho. Hele, už to tam dejte, protože tady nejsou elitky nahoře. Takže ztratíme hromadu času. Pitá jsem zemřel do hajzlu. Přitom, no, to je jedno. Sundali jste to tam aspoň? Ne, ty tady měl, to bylo špatně. Další mapa. Elitky. A tyhle ty elitky ale sundejte, za to zaberte. Ty musíte sundat, jestli nesundáme, tak to můžeme lívovat. Musíte sundat už tyhle. Ten čas nám bude chybět, tady to je blbá mapa. No, vidíte, že to dá. Kruhách stát, snažte se stát. Kruhách stát. Já to dám. 4-1. A až za mnou. Tady jsou už elitky vepředu, stáhnu na grupu. Tady zaber to. Paráda. Já se doufám ještě, kurňa, tady toho žlutýho tam nemůžu dostat. Ty nemáš implosion, že asi? Pořád ne. A on se natáhne. To jsou další elitky. Nepad to. Je zůpad. Nevadí, hoši. Klidu, žlutýho. Myslím, že 10 má teďka Kosmo a jdou další, jo. Stahl, ještě tam je někde jeden. Si půjdem podívat. Ještě jedna by tady měla být. Ne, není. Pak půjdem normálně nahoru. Podle mapy. No. Tak, žlutý jsou dole. A modrý. Je modrý. Luky, a ty teďka zůstaň u nás, jo? Ať už máš nebo nemáš nulový damage, když stojíš v tom, tak tam něco uděláš, jako nějaký damage tam dáš, jo? Já jsem čekal, že napíše, ne. Jo, taky čekal, že tak nějaký jako je ten fuck up. Pylon, bleskovej. Jo. Zkus se podívat ante dolů, jestli tam něco není. Jo, jsou tady. Pojď až sem. Já jsem myslel, že je konec tady v rovině, víš, mě nenapadlo, že jsou za rohem, to se ani nepodívá. Blinded a stáhnu tam ten zbytek. Tak, tady jsou další. Jsi zde shielding, ale jde pěkně dolů. No, tož to půjde. Tak ještě stáhnu tady na schodech je nějaký ještě další. Tak, žlutej. Ještě tady jsou, jo, už jsou dole. To byl asi iluzi nebo něco. Jsem se nestihl ani podívat, tyhle dopadlo tak rychle, jsem se ani nestihl podívat, co to je za mou. No, paráda, hoši, dobrý. Na to, že nejsme rozehřátý a rovnou to tam práskáme, tak je to paráda. Ne, netočím.
Jasný, že točím. Jdem k pilonu, jo, až pojďte, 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 Jo, pojďte. pilon, pilon. Omlouvám se, sledoval jsem chat a paráda, cooldowny, nikdo nemůže umřít teďka. Máte všechno imunně, takže nikdo nemůže umřít. Jestli umřu já, hoši, tak to bude trapas. Dej nám to. Vlastně jsem tady jsou dvě elitky, takže to by nám mělo stačit do konce asi. To by mělo být úplně na pohodu, no. Snažím sbírat tomu Lukinovi ty glouby. Pravo nohře. Já jsem si kurde nechal za 100 akvilů, já si říkám, že nemůžu probíhat přes nepřátele. Mě tam dvakrát zakornerovali, tak jsem nevěděl, jak se z toho mám dostat. Velký žlutej, kluci. Ať už je nebo není shield, tak má teďka blink. On ještě juggernaut, tam druhej. Pejta, amatér, amatér. Kdy to? 98. Jo, to už jim dejte. To už teďka stejně. Nám bude krásně stačit. Blind. Oba dva byly juggernaut. Nice. Pita, to je zase ten Dežo, který nám na tý 95 tenkrát utek. No ale vidíš to? Kosmoreaktor teď dolů. Úplně 101. Máš potom komplet všechno v tom, v koldu. To ještě je to nemáš, bomba. To ještě nemáš kolik? 40%? 60, protože nemáš toulci, nemáš ten ring a nemáš ještě amulety. Ty za to jak máš, kámo, tak rozšvíháš jak žádost na byt. Na pár ran. Kilo úplně na pohodu, jako si myslím. Tady ještě demonstrativně vezmu ten fialový, tak. Taky jsem teď chtěl říct, aby z toho někdo sebrali, ten gloup fialový. Kámo, kdyby to ještě vyvolalo elitky. Tak máte do bonusu. Juggernautíka. Jak já na solu 82. Pěkně, jsem si vyvolal ty a... Damn baby, 506, 506, paráda.